Tak dobrý. Tak, druhý otočňák, je to skála přede mnou. Tady je taky přede mnou, mraky nade mnou a myslím si, že se tam vysuní. Zase jsem se přizvednul za druhým otočňákem a už mi to ukazuje 170 metrů na finál glide. Ale je to 26 km, tak jako úplně nevím, no, tomu moc nevěřím. Tak, tohle to je cíl, dole přistává Petr. Jo, takže je to turbulentní pětka, šestka.
Tak, jsem po druhým otoťáku a teď by to měl být final glide, ale tomu už vůbec nevěřím.